možná ještě víc. Let's go! Čusnej si ty náhodou burák, protože mi z tebe stojí čůrák. Vy jste dementi chat, what the fuck, co mi to tu chodí za donaty. Dark Health CZ, děkuji za 30 korun. No jako, nevím, co ti mám na to říct, asi jako... Děkuju, asi. Ding, knock, knock, knock! Háska. Zlej se nachmul kus. Jedna bude v tom buše. Bohu spěvný, jak se nenažil, sám bym zádu za chvilku brne. Viděl nás? No, já ho nevidím vůbec, ale. Vy se máš do buše! Jak jde? Do buše, do buše. Neviděl jsem ho. Já finišuji. Je to tu. Nice. Já můžu na zónu, když nepojde. Já musím do zóny. Je do zóny. Já nemám sebi to, ty shotgun. Wow. Čau. Já jsem Richard. Nebo se na World Cup. Sice 2 roky zpátky, ale prachy mi pořád nějaké zůstaly. Srazil jsem se s ním. Chaos. Takhle přiblížené nezvládám. Ještě navíc, jak je to ve stisněném boxu, tak se to přizumuje víc k tvojí postavě a je to ještě horší. Don't show yourself. I can maybe sneak up. Okay, I'm gonna run. Okay, not take. Yeah, yeah. The auto car. Yeah. Baví mě to. Je mi 16, hraju kreslenou hru a prostě kam ničím stromy, abych měl dřevo. A bych mohl stavět. A bojovat s nepřáteli. Takovýhle život jsem vždycky chtěl mít. Čum na to. Jaká zábava to je. Ty vole. A trefuju nějaký modrý kruh, abych to ničil rychleji. Ty vole, to je hrozná zábava ten Fortnite, kámo. Řeším to. Ten zmr... Nevím proč! Proč bylo tak těžké mu to replacenout zpátky? On je rozhodil aim! Děláš ty vole! Amplify. To byl Amplify! Nebyl nebo nebyl? Nevím, byl to vidět, jestli byl rýl. Nebyl, ale... Rychle přeorientovat si jedné činnosti na druhou. Kurva, jsem bral z Česky a ještě jsem z toho nebyl vzpamatovaný. Nudím se. A víte co? Nedali jste ani jeden donate, tudíž goal je zbytečný, tudíž to můžu vypnout, kdy chci. Kdy budu chtít, to vypnu, kurva. Klidně i dřív než těch jeden. You got me,